Dámy a pánové, tato přednáška vlastně byla motivovaná Rokem světla, který byl vyhlášen na tento rok UNESCO. Je to tedy rok světla a světelných technologií. Nevím, jestli teď za velmi slunečného dne, jestli je to dobře vidět a jestli to bude vidět. Z mého pohledu ta obraz, to svítí na každou stranu trošku jinak, teda v malém úhlu. Nicméně doufám, že uvidíte. Tak. V této přednášce, kromě tedy těch vlastních diod, bych se chtěl zabývat jejich historií, která je velmi zajímavá a vedla teda k té Nobelově ceně vlastně. Z ní můžeme pochopit, proč taková obyčejná věc jako dioda byla oceněna Nobelovou cenou. Takže jako učitelé jistě víte, co je základem svítivých diod, tedy PN přechod v nějakých vhodných polovodičích. Takže do detailů zabíhat nebudu. Důležité je vlastně u polovodičů to, že mají nějaký zakázaný pás, což tedy tady pás energií, které vlastně chybí v tom materiálu. Takže když vyexcitujeme do nerovnovážného stavu elektrony, tak oni vlastně mají nějakou potenciální energii, kterou pak mohou změnit na fotony. A co je důležitým kouzlem polovodičů, samozřejmě je to, že se dá jejich vodivost ovládat přidáním příměsí, takže můžeme vytvořit přebytek kladného nebo záporného náboje. A na rozhraní takových dvou polovodičů pak dochází k rekombinaci těch nosičů, tedy elektronů a chybějících elektronů, kterým říkáme díry. A může vzniknout zářivá rekombinace a vzniknout fotony. Energie toho fotonu je, což je velmi důležité, je v zásadě velmi blízká energie toho zakázaného pásu. Takže podle toho, jaký chemicky, jaký polovodič vezmu, tak budu mít různou barvu toho světla. No a je třeba si uvědomit, co vlastně lidé museli pochopit, aby mohli takovou nebo zvládnout, aby mohli takovou diodu udělat. Tak samozřejmě pochopit, jak funguje polovodičový materiál. Museli dokázat vyrobit čistý takový materiál a zvládnout tedy ovládání vodivosti, tedy příměsí. A nakonec, aby to bylo tak levné, jako to je, tak samozřejmě musí ta výroba být zvládnutá v masovém měřítku a být levná. Ta historie elektroluminescenčních diod vlastně je delší než 100 let. Uvádí se, že nejstarší publikované pozorování elektroluminescence bylo udělané panem Roundem, což byl asistent slavného Marconiho. Bylo to tady na začátku 20. století, někde v roce 1907, publikoval tady tu krátkou zprávičku, kde vlastně pozoroval elektroluminescenci na, jak v angličtině říkají, kočičím vousu, což byla vlastně krystalka, známá krystalka, kterou vynalezl vlastně ten krystalový usměrňovač, vynalezl taky slavný fyzik Brown, který je známý tím, že vynalezl vlastně katodovou trubici, osciloskop, později používanou na televizi. A takový krystalový usměrňovač je vlastně kovový hrot, který se přiloží na vhodný minerál a dochází tam k usměrňovacímu efektu. A dneska tomu říkáme Schottkyho dioda, kov polovodič. Takže já tedy pamětník krystalek nejsem, možná tady někdo ještě pamětníkem je. Je to velmi zajímavá věc, protože vlastně v klasickém uspořádání nepoužívala žádný zdroj elektrický. Tím zdrojem bylo vlastní elektromagnetické pole. Takže stačila nějaká cívka, ten detektor krystalický a sluchátka. To bylo vlastně všechno.
Bylo ovšem nutné tím hrotem hledat na tom polovodiči vhodný bod, protože to byl přírodní minerál, který měl různé příměsi, takže bylo třeba najít to místo, kde to funguje. A ten pan Round si povšimnul, když tedy používal karbid křemíku, později tedy vyráběný už synteticky, jinak se používaly galenit, pyrit a podobné krystaly, v zásadě soli nějakých kovů. Takže myslím si, že těch lidí, kteří pozorovali, že to občas svítí, ten hrot asi muselo být více. Tedy vlastně bylo třeba připojit nějaké napětí k tomu. Takže v klasickém uspořádání to nefungovalo tak, ale když zkoumali, jak to usměrňuje, tak tam připojili napětí a mohlo dojít k emisi světla. No, pozdější vývoj nebyl nějak rychlý. Málo známé je, že jeden sovětský inženýr, není to tedy pohádka o tom, že sovětští inženýři vynalezli všechno první, ale tenhle ten Oleg Losev naopak byl dost, protože pocházel z nějaké vznešenější rodiny, tak byl vlastně, nemohl studovat fyziku přímo, studoval techniku a pracoval v nějakém lékařském ústavu a zabýval se těmahle krystalkama a podobným vysílacím zařízením. A velmi dobře v několika článcích, které byly i přeloženy do angličtiny, popsal elektroluminescenci. Uvádí se, že údajně měl i tranzistor založený na těchto hrotech, ale ten článek se ztratil, on totiž byl v Leningradě v době blokády, tam zahynul a ten článek se ztratil. Tak nevím, jak to přesně vědí, možná podle nějakých poznámek. Údajně mohl vidět i stimulovanou emisi, ale to už je pohádka tedy. Čili předběhl svoji dobu a ty články zapadly až do nějakých, před 20 lety je někdo znovu objevil. Takže skutečné první diody vznikly v roce 62. A to ku podivu jako vedlejší produkt laseru. V roce 60, když byl zkonstruován první laser, to byl rubínový laser, tak potom nastal boom a všichni se snažili z různých materiálů udělat lasery a mezi nimi byly i polovodiče. Oni samozřejmě věděli, že křemík a germánium svítí špatně jako nepřímé polovodiče, ale měli už v té době gallium arsenid, který chtěli používat na rychle spínající prvky. No a tak se zjistili, že je to dobrý materiál a v roce 62 na podzim je zajímavé, čtyři laboratoře nezávislé na sobě asi během měsíce udělali laser založený na polovodičích, což byl krystalik polovodiče odlomený podle krystalických ploch, takže tím vzniknul rezonátor, ale ten gallium arsenid má malý zakázaný pás, takže svítí infračerveně a první skutečně viditelná emise byla taky v té době udělaná a tu provedl pan Nick Holoňák, který tehdy působil ve firmě General Electric. A vlastně důležité, myslím si, že to měl být jeden z lidí, který měl dostat loni tu Nobelovu cenu. On totiž dokázal to, čemu skoro nikdo nevěřil, že lze smíchat vlastně chemicky různé polovodiče dohromady a udělat směsný polovodič, někdy se tomu říká slitina polovodičová, a on smíchal gallium arsenid a gallium fosfid. Gallium fosfid má širší ten pás zakázaný, takže tím posunul tu emisi do viditelné oblasti a udělal první polovodičový laser. Tady je fotografie, nevím, jestli vidět, takový červený bod. To je první vlastně, polovodičový laser je i polovodičová dioda, jenom má ještě ten rezonátor navíc. A jim tehdy šlo hlavně o ten laser. Takže dioda byla jenom nepovedený laser, abyste chtěli říct. A ceny těch laserů byly kolem $1000, což hnedka začali vyrábět. A diody je stovky dolarů. Laser pracoval jenom při kapalném dusíku. No a tady je důležitá věc, tedy postupně lidé prozkoumali různé krystaly a jestli jsou polovodivé
A tady je jenom výběr některých materiálů, které jsou polovodiči. A jsou tady vynesený, omlouvám se, některé grafy jsou popsané anglicky, ale už jsem nestihnul všechno přeložit. Takže tady je šířka zakázaného pásu v elektronvoltech. Elektronvolty jsou naše oblíbené jednotky, které nejsou SI, ale vlastně jsou šikovné, protože máme náboj elektronů a máme napětí ve voltech, takže v podstatě tomu odpovídá i napětí, které musím dát na tu součástku. A viditelné spektrum je řádově kolem 1,5 až 3 elektronvolty, řekněme. A tady je mřížková konstanta. Ta mřížková konstanta těch materiálů je důležitá, protože oni se dávají na sebe, takhle jak na sebe rostou. A aby dobře na sobě rostly, tak musí být blízkou mřížkovou konstantu, samozřejmě strukturu hexagonální nebo kubickou většinou mají. No a ty polovodiče se dají tady míchat, čímž se jejich vlastnosti vlastně plynule dají ladit, což je obrovsky důležité, protože tím vlastně z omezeného počtu několika desítek polovodičů, z nichž použitelných je pár, jako stabilních a podobně, se vlastně to spektrum energií se stává spojitým. Takže lidé tedy prozkoumali všechno tohleto. A ty součástky dneska jsou založeny na heterostrukturách. Jak jsem říkal, nepoužívá se jeden typ krystalu, ale několik různého složení a rostou na sobě. Tady mám příklad takový ze starší doby. Substrát, když bude gallium arsenid, má nějakou kubickou mřížku, tak je to zjednodušeně ukázané tady. A na tom roste jiný polovodič, což může být třeba selenid zinečnatý. A i pokud budou mít tu mřížkovou konstantu řádově pár procent různou, tak v tom materiálu, který roste, oni rostou z nějakých chemických složek a prostě na tom povrchu rostou epitaxními metodami, tak tam vznikne napětí samozřejmě v té vrstvě. Jako kdybych se snažil Lego kostičky dávat s různým rozpětím, tak musím jako tlačit samozřejmě. Až to napětí po nějakém několika atomárních rovinách vytvoří defekt, kterým se relaxuje to napětí v té vrstvě. Že? A to je dost zásadní pro ty materiály. No a ty materiály se dneska dělají tak, že většinou ten N a P polovodič kolem je jednoho typu s různým dopováním a uprostřed je aktivní oblast, která se skládá z polovodiče s jiným složením. A to většinou s menším zakázaným pásem. Takže je to vlastně taková jáma energetická, do které ty nosiče rádi jako skáčou a tam rekombinujou. Tím se dá ta oblast toho přechodu velmi dobře definovat a účinnost roste obrovským způsobem. No. A tady jsou ty nejdůležitější polovodiče. Mám to tady, jo. Takže ty, ze kterých byly vyrobeny nejprve červené diody, tak je gallium arsenid fosfit, jak jsme si říkali, to je někde tady v té oblasti. Zelená je pak blíž gallium fosfidu, tam je určitý problém, ale tím se zabývat nebudu. A žlutá pak byla vyrobená, to všechno ještě v 60. letech minulého století, z gallium arsenidu a aluminium arsenidu ze směsi. No a potom vlastně koncem 60. let najednou byly všechny barvy až na modrou. A ta modrá trvala více než 20 let, než se podařilo ji udělat. A materiál, ze kterého se dělají, je především gallium nitrid a ve směsi s indium nitridem a aluminium nitridem vidíte, že ten nitrid hliníku má obrovský zakázaný pás 6 elektronvoltů, daleko v ultrafialové oblasti. Takže se vlastně dá pokrýt od červené až do daleké ultrafialové oblasti celý to spektrum. Problém je, že mřížková konstanta v zásadě s rostoucím zakázaným pásem má tendenci být menší, že tyhle ty polovice jsou jako hustější,
mají menší mřížkovou konstantu a neexistuje levný materiál, který by se dal použít jako substrát. No, takže nejlepším materiálem nejblíže se ukázal safír nebo korund, jak se to podle mineralogie jmenuje, je to oxid hlinitý. Ale tam gallium nitrid má pořád, už jsem to zapomněl, asi 16% rozdíl mřížkové konstanty, což je obrovské. A proto se to nedařilo vyrobit. Nicméně to byl ten materiál, který nakonec zvítězil a z něj máme ty modré svítivé diody. Zkoumali se další jako selenid zinečnatý, což jsem i já jako doktorant měl za úkol zkoumat, takže jsem byl na špatné straně. No a ten výzkum toho gallium nitridu začal ve firmě RCA, Radio Corporation of America, což byla největší firma na barevné televize, vůbec na televize asi na světě. A tam dostal nějaký mladý student vlastně ještě, Herbert Maruska, tedy narozený v Americe, dostal za úkol vyrobit tu modrou diodu, protože si uvědomovali, že by chtěli mít televizi, kterou pověsí na zeď z těch červené, modré, zelené diody, že by to bylo úžasné. Nicméně se mu to nedařilo. Především byl problém ten, že nešel, jednak ten gallium nitrid měl obrovské množství defektů, už tehdy ho rostly na safíru, ale měl obrovské množství defektů a nedal se připravit jako P-typ, což bylo zásadní, protože pak museli používat přechodkov polovodič a to má účinnost v desetinách nebo setinách procenta. Bylo to. Takže těch firm, které se do toho tehdy pustili, bylo více, jako IBM a podobně, ale jejich trpělivost sahala do roku 1974, kdy s tím všichni skončili, protože to nemá cenu. A jediná země, kde teda jsou specifické podmínky a kde vytrvali, tak bylo Japonsko. Tady je trošku schematicky znázorněný ten problém růstu. Prostě při velkém rozdílu těch mřížkových konstant tam vznikají takové strašné srostlice. Prostě to nechce růst na tom substrátu. A jeden z zlomových objevů nebo nápadů bylo narůst nejdřív tenkou vrstvu. Oni použili nitrid hliníku, jenom ten uličkou vrstvu a pak na to rostly gallium nitrid a fungovalo to najednou. Tak na to přišel jeden doktorant v Japonsku na univerzitě v Nagoji a dostal Nobelovu cenu. No, to jsou další podobné triky, které na to použili. No a nakonec první účinnou diodu tedy vyrobili Isamu Akasaki a jeho student Hiroshi Amano. Někdy na přelomu 80. a 90. let v té Nagojské univerzitě. Ale nezávisle ve stejné době pracoval na tomto problému taky Shuji Nakamura v soukromé firmě chemické Nichia Chemicals a přišel na trochu jiný způsob a ještě lepší a během několika let v roce 93 vrhli na trh první účinné modré diody. Všichni byli šokovaní, protože firmy jako GE a IBM si s tím nevěděli rady a firma, kterou nikdo neznal, najednou přišla s těma modrýma diodama. Takže ty diody většinou stále, co používáme modré, jsou založeny na té střední vrstvě s indium gallium nitridu. A kolem je tedy gallium nitrid P a N-typový. Ta součástka vypadá si takhle, má hranu o délce přibližně 3 desetiny milimetru, takže plochu kolem desetiny milimetru čtverečního a má dva kontakty, z nichž ten dolní musí být udělaný pomocí takové, musí se tam udělat díra, tedy vyleptat. Takže když se podíváte mikroskopem, dá se to docela dobře, pokud zbrousíte modrou diodu a pak vyleštíte, tak mikroskopem se tam dá krásně koukat.
Jak to vypadá? Tohle je tedy pan Nakamura a jeho šéf, zakladatel té firmy, pan Ogawa. No, příběh Shuiho Nakamura je velmi zajímavý. Já jsem ho sledoval právě už od té doby, co jsem pracoval na těch ZNS materiálech a kdy o něm začali publikovat články. On vlastně v té firmě byl v podstatě sám, kdo vyvíjel veškerou výrobu diod, protože oni se soustředili na výrobu fosforu, tedy česky správně luminoforu pro obrazovky. A on vlastně, se nedařilo jim ty diody prodávat, ty normální diody, protože konkurence už byla velká. On se sám od sebe rozhodnul, že tedy vyrobí, co nikdo nemá, a to bude ta modrá dioda. A podařilo se mu to tedy. A on je docela vtipný řečník, i když na nositele Nobelovy ceny to až není tak geniální. Ale jeho motivace vlastně, proč zvolil gallium nitrid, které nikdo nedělal, byla ta, že byl na stáži v Americe a tam zjistil, že na něj všichni koukají jako na uklízečku pomalu, protože neměl doktorát a neměl žádné publikace, tak se rozhodl, že si dodělá doktorát a že teda, aby měl ty články rychle, tak bude dělat to, co nikdo nedělá, to se bude dobře publikovat, tak si zvolil gallium nitrid. Takhle se k tomu dostal. No, no a udělal obrovské množství patentů potom. Mimo jiné bílou diodu samozřejmě udělal taky, protože v té firmě měli luminofory na skladě. Trochu jsem tenhle příběh popsal v naší knížečce a v nějakých článcích, takže je možný se na to podívat. Je to zajímavé z japonského hlediska velmi, protože on se pak nepohodnul se svojí firmou, že ho málo odměňují za to, co pro ně udělal. A kolem roku 2000 odešel z té firmy do Ameriky na univerzitu v Kalifornii a pak se vedly soudní spory mezi ním a tou firmou Nichia. Nichia ho obvinovala, že odnesl know-how do Ameriky, on je obvinoval, že nedostal patřičné odměny. To v Japonsku, je to tedy osoba, kterou v Japonsku zná samozřejmě každý už před Nobelovou cenou, protože byl slavný právě tím, že s mateřskou firmou se nesoudí v Japonsku. Prostě každý žije pro svoji firmu. Takže polovina, nebo lidi, který jsem se ptal, tak někteří se na ně dívají jako na hrdinu, který změnil ten špatný postoj firem, a druhý zase ho pomlouvají, že pošlapal vlastně tradice japonské společnosti. Není to tak jednoduchý. Informace jsou velmi kontroverzní. No a v literatuře, která se tady těm dějinám gallium nitridu věnuje, se obvykle ukazuje takový graf, který se teda počet publikací. Je to takový indikátor, jak moc lidí se věnuje příliš danému problému. Tady vzhledem k rokům. A tady máme začátek, kdy ten Maruška jmenovaný začal na tom pracovat a ty firmy. A do toho roku 74 prostě to šlo nahoru a pak oni zrušili to financování. A tady tomu období, kdy pracovali na tom v zásadě jenom Japonci, tak tomu, takováhle křivka se nazývá křivka S, technologií, vývoje technologií, a tady tomu poklesu se říká údolí smrti, kde jako odejdou ty finance z příslušného výzkumu a teprve až nastane vyřešení problému, tak to zase začne stoupat, protože se objeví první součástky a začne se na tom vydělávat. Takže tam je to charakteristický vývoj určitých technologií. Tohle je příklad takového charakteristického vývoje. No a loni tedy dostali tyto tři zmínění Japonci Nobelovu cenu. Je vlastně otázkou, proč dostali Nobelovu cenu, když nic nového nevynalezli, ani neobjevili, protože vlastně všechno, co oni využili, už existovalo.
Ale na druhou stranu v závěti Nobelově je, že se to má dát lidem, kteří nejvíce prospěli lidstvu. Což tady v tom případě samozřejmě má obrovský vliv na lidstvo, takže nebylo sporu, že právě si to zaslouží. Nobelovská komise totiž, dá se vypozorovat, kolem toho roku 2000 začala takovéhle ceny dávat, jako například za optická vlákna, že jo, nebo integrovaný obvod, což taky nebyly fyzikálně žádné nové věci, ale technologicky významné. Takže to jsou oni, no. Výzkum samozřejmě tady v té oblasti stále pokračuje. Například jeden z problémů se nazývá zelený problém, že existují dvě skupiny materiálů, které se používají, jak jsem říkal, to ty gallium indium nitrit, to jsou ty zelené, modré, ultrafialové, a červené a žluté diody jsou většinou z toho aluminium, gallium, indium, fosfit, různě kombinované. No a právě oblast, ve které mají největší problém, je zelená oblast, která je v maximu světelné účinnosti záření. Že? Světelná účinnost záření je tato křivka, která tedy se používá k přepočtu energetických veličin na světelné veličiny, že? Na fotometrické. Jak známo, maximum je 630 lumenů na watt přibližně. Je to vlastně definice. Současná definice kandely vlastně definuje tady to číslo. Už tam není jistou dobu svícení z platiny, ale je tam vlastně definice pomocí lumenu, dá se říct. No a problém je tedy v té zelené oblasti, kde účinnost diod je 10x menší než v dalších spektrálních oblastech. Takže i tento laser, který se používá třeba jako ukazovátko, není skutečně jako zelená dioda, ale je to dioda infračervená, která pomocí nelineárního krystalu je zdvojená na frekvenci tedy zeleného světla. No, další problémy jsou tedy asi už hodně technologické. Jde o to, že ten krystal vlastně má vrstvy jontů kladně záporně nabitých a způsobuje to, když rostou ty vrstvy, vlastně prostorové náboje, které omezují účinnost té rekombinace. Zajímavý problém je hledání vhodného substrátu. Jak jsem říkal, ten safír má asi 16% rozdíl mřížkové konstanty. Křemík je ještě horší, takže je snaha, ku podivu, využít velké gallium nitridové krystaly. Zní to jako divně, ale hodně se to používá v polovodičové technice, že je to vlastně homoepitaxie. Na stejném typu krystalu se rostou tenké vrstvy, ale vyrobit gallium nitridové velké krystaly je obrovský problém. To dělá při vysokých tlacích a dosud je to velký problém. Vidíte, že cena, tady vidíte velikost krystalů, které se dají použít, takže u toho křemíku je to samozřejmě už víc než 20 cm. Karbid křemíku taky může být hodně velký, safír se používá taky 15 cm velké podložky a gallium nitrit tak do těch 5 cm, ale hlavně jeho cena je víc než 50x větší než u ostatních těch substrátů. No. Čili je tam spousta takovýchto technologických problémů. Zajímavý problém je taky, kolik proudu můžeme do té součástky pustit. Samozřejmě, aby jsme dostali víc světla, tak si řekneme, no, můžeme pustit víc proudu do té součástky, ale ono to nefunguje, protože existuje problém, kterýmu se falničně říká drůb, jaký pokles takový. A je to vlastně nepružný rozptyl těch nosičů náboje. Když je velká hustota, tak oni se rozptylují nepružně a přeměňují tu energii svoji na teplo, na kmity té součástky. Takže optimální hustota, vidíte tento graf, je
téměř z posledního nedávného čísla časopisu o svítivých diodách. Mají tady chyby v jednotkách, ale ten pík je na 35 mA na milimetr čtvereční. Pak už tady ta účinnost klesá, když se pustí víc proudu do té součástky. Takže z toho si můžeme přibližně z velikosti součástky vypočítat, kolik tedy asi ten proud je. To by dávalo 3,5 mA. A jak víme, většinou ty ledky mají dovolený 20 mA, že? Ale účinnost potom klesá. A taky z toho plyne, že vlastně jeden ten malý čip nám dá asi 30 mW. To znamená, že chceme udělat velkou součástku, jako velkou žárovku, musíme jich mít několik desítek. Prostě se s tím nedá nic dělat. A větší plochy se nepoužívají, protože je těžké rovnoměrně rozložit náboj v takový součástce. Čili to je jedno z omezení těch součástek. Co se týče naší země, tak jsem zjišťoval, jak na tom jsme, a v podstatě velmi špatně, protože tady žádný výzkum neexistoval, kromě tady několika článků z 60. let, kdy Josef Pastrňák ve fyzikálním ústavu se trochu tomu věnoval. Ale nyní za evropské peníze se postavila laboratoř Labonit, Fyzikální ústav Akademie věd a snad nějaký průmysl. V Praze tedy získali stroj na vytváření těchto vrstev, o kterých jsem mluvil. No. A zjistil jsem ke svému překvapení, že Tesla Holešovice, známý výrobce svítidel, byla obnovena pod názvem Tesla Lighting, ale výroba je v Číně a v Portugalsku, vývoj je ve Švýcarsku a tady se jenom prodává. Takže. A využívají evropské dotace, já, samozřejmě. Takže teď k tomu osvětlování. My samozřejmě lidi potřebují především bílé světlo, které bude napodobovat sluneční záření. Čili způsob, jak z takových ledek udělat bílé zdroje, je dvojí v zásadě. Využít toho, že máme tři detektory v oku, tedy pro zelenou, červenou a modrou, a udělat RGB diody. Tady je ta fotka, je špatně vidět, to je tedy mikroskopický obrázek RGB diody, jsou tři malé čipy, každý o té velikosti, jak jsem předtím mluvil. Je to výrobně poměrně dražší zkombinovat tyhle ty diody, ale umožňuje to ladit světlo vlastně libovolně. Druhý způsob, který je nejčastější, je kombinace elektroluminescenční diody modré s luminofory. První ty bílé diody, jak víte, vlastně mají na sobě takovou žlutou barvu, což je luminofor, který je nasypaný v blízkosti nebo přímo na tom modrém čipu. Takže absorbuje část modrého světla a vyzařuje jako žluté světlo. Takhle nějak vypadala spektra těch prvních primitivních bílých diod, tedy kde je modrá luminescence diody a luminofor. Čili v zásadě je to jako zářivka podobně, ale v zářivce tím zdrojem je výboj ve rtuťových parách, který se absorbuje v luminoforu a taky přeměňuje na viditelné záření. No, dnešní teple bílé diody většinou mají kombinaci dvou luminoforů a mnohem větší absorpci té modré složky, takže jejich spektrum je opravdu teplé a velmi spojité, na rozdíl třeba od zářivky, která obsahuje spoustu úzkých čar, tak je mnohem spojitější a neobsahuje v zásadě žádnou infračervenou ani ultrafialovou složku. No a tady je zásadní ještě zdůraznit znovu tedy rozdíl mezi elektroluminescencí a tepelným zářením. Elektroluminescence je jeden z druhů luminescence, což je studené světlo, tedy světelkování, jak se někde říká. A to je zásadně odlišné od tepelného záření, že jo? Tepelné záření je vlastně rovnovážné záření, nebo rovnovážné rozložení elektromagnetické energie.
které závisí na teplotě a každé těleso vyzařuje tohleto záření. Bohužel tedy ta teplota musí být hodně velká, aby se posunulo do viditelné oblasti, takže víme, že slunce odpovídá takovému zdroji o teplotě přibližně 5800 kelvinů, což je teplota fotosféry té vnější vrstvy slunce. A žárovka samozřejmě je taky tepelným zdrojem, který má tak mezi 2 až 3 000 kelvíny teplotu. Takže se používají kovy, které mají největší bodtání, což je nejvíc má wolfram, já nevím, asi 3700 nebo tak nějak. Předtím se používal i tantal a osmium, takže název firmy Osram je osmium wolfram, zkrátka, jak jsem se nedávno dozvěděl. No, takže oproti tomu tepelnému záření elektroluminescence nebo luminescence obecně je nerovnovážné záření a dobře funguje jenom v málo materiálech, spektrum je vždycky nějak specifické, takže je zcela odlišné od tepelného záření. Někdy ho definujeme jako, my většinou tedy bereme jenom kondenzované látky, plyny do toho nezahrnujeme. Je to tedy záření vybuzené kondenzované látky nad tepelným zářením navíc. Čili je to skutečně pravda s tím teplem, tak je samozřejmě možné změřit, jaká je teplota takové LED světla nebo žárovky. Tamhle to mám z termokamery, to je poněkud lepší. Čili tam jsem měl vlevomatnou žárovku 60 W a vpravo je LED lampička asi 7,5 W, které mají přibližně stejný světelný výkon. A teplota té žárovky 60 W je v maximu kolem 134 stupňů Celsia na špičce tady, na špičce toho té baňky. LEDka, což je tady ta, má teplotu taky nezanedbatelnou, něco přes 40 stupňů Celsia. Taky se tam samozřejmě ztrácí část toho záření. Je možný to i změřit. Kolik zkusím změřit tady tu. No, teď mi to ukazuje jenom 27 stupňů, ještě se to asi nerozehřálo, takže rozhodně je to, můžeme říct, že to je studené světlo. Čili proto, kvůli tady tomu rozdílu proti teplnému záření je velmi mrzí, když se tomu říká LED žárovka. Což v zásadě u těch dovozců vyplývá především z toho, že překládají anglický termín LED bulb. Ale bulb v angličtině že znamená vlastně baňka, dá se říct. Čili vystihuje ten tvar, který dost často imituje žárovku, ale v češtině žárovka je krásné slovo vytvořené skutečně z toho principu fyzikálního záře. Takže doporučuji nepoužívat ten termín. A protože jsem potřeboval nějaké krátké slovo, tak jsem si vymyslel slovo lumitka, které vystihuje vlastně luminescenční podstatu tohoto zdroje, a to elektro- a fotoluminescence. Že elektroluminescence je to, co je v té modré diodě, a fotoluminescence je v tom luminoforu, kdy se světlo jedné vlnové délky přemění na další vlnovou dílku. Takže dávám lidstvu k dispozici tady ten termín. Taková lumitka je potom poměrně komplikovaná součástka, protože, jak jsem říkal, těch jednotlivých čipů musíme řádově desítky dát dohromady. A samozřejmě musíme upravit také síťové napětí, které je střídavé a vysoké, kdežto diody pracují se stejnosměrným a nízkým napětím. Čili to obsahuje sadu těch čipů plus nějakou elektroniku a chladič, že bohužel se tam taky ztrácí část záření. A ten úprava napětí je potom většinou v té patici.
A ten luminofor buď to může jít na, každé, na každém tom čipu, nebo mimo, v nějakém plastovém obalu, pak tomu říkají v angličtině remote fosfor, jakože není přímo na těch lumitkách. No a hlavní výhody tady je samozřejmě větší účinnost přeměny elektrické energie na světelnou, dlouhá životnost, která se uvádí desítky tisíc hodin, můžeme pochybovat, ale zatím prokazují, že vydrží poměrně dlouho. Odolnost proti nárazům a dalším vlivům, že? A možnost ladit barvu u RGB, tedy diod, a napájení z baterií, které je důležité v některých oblastech. Nevýhodou je, že tady jsou to teda malé součástky, takže výroba se prodražuje tím složitým kombinováním součástek. Ale i to, že jsou malé, může být někdy výhodou. Tedy zpět k tomu světelné účinnosti záření, jak jsem o ní mluvil v souvislosti se zeleným problémem, tak světelná účinnost záření, tedy v lumenech na watt, je zásadní parametr světelných zdrojů. Tady jsou elektricky čerpané, no, elektrické světelné zdroje, které lidstvo používalo, tak standardní žárovka se pohybuje kolem 10 lumenů na watt, tak řekněme. Halogenová není o moc lepší, řekněme 20 lumenů na watt. Tuťová výbojka byla až na nějakých 60 lumenů na watt. Zářivka je z těch běžných zdrojů, které používáme, nejlepší. Může mít až blízko ke 100 lumenům na watt. Proto se 100 lumenů na watt u těch lumidek považuje za takovou hranici magickou, kterou by měli překonávat. Sodíková vysokotlaká výbojka na pouličním osvětlení je ještě lepší, ale samozřejmě nehodí se do domácnosti. Ten zdroj je poměrně velký, startuje pomalu a tak dále. A bílé diody, tedy uvádí se, že jejich výkon rostl takto rychle. Pak mám někde, ano, co jsem našel, přibližně rok starou zprávu od firmy Cree, což mimochodem je ta firma, která údajně měla získat to know-how od Nakamury. Tak tam ohlásili před rokem, že mají 303 lumenů na watt, což mi přijde až neuvěřitelný, protože to vlastně téměř polovina maximální možné světelné účinnosti. A ta maximální světelná účinnost je pro záření 555 nanometrů. A oni tedy mají široké spektrum, tak je to skoro neuvěřitelné teda. Ale ohlásili to. No a výhodou luminek obecně tedy je to, že jsou to polovodiče a všichni víme, že polovodičový průmysl dokáže zázraky, protože tak složité součástky, které dnes máme v těch mobilech a podobně, dokáže vyrobit za neuvěřitelně nízké ceny, což je dané masivně paralelní výrobu právě na těch velkých substrátech. Najednou vyrobí desítky tisíc těch svítivých diod, který pak se to rozřeže a tak dále, testuje. Takže byl vysloven podobný zákon, jako je slavný Moorův zákon, který popisuje, jak se mění hustota součástek na integrovaných obvodech, platí už 40 let. Tak tohle je Heitzův zákon, který říká, že za 10 let vzroste světelný výkon lumitky asi 20x, tedy jedné té lampy, a přitom skoro 10x klesne cena za jeden lumen, tedy za tu účinnost. Což přibližně platí ten pán z firmy, myslím, a teď nevím, to je jedno. Ten pan Heitz to vyslovil v roce 2000, dodnes to tak nějak přibližně platí. Tyhle ty zákony jsou vůbec zajímavé, jako oni vlastně spíš ten průmysl se snaží jako jich držet, než že by to byl přírodní zákon. Je to spíš takový, jak říkají ty firmy, roadmap, že mají takový jako socialistický závazek, který jako plní. No a jak se vlastně současné letky vyrábí, už jsem trošku nastínil. Když byl u nás den otevřených dveří, tak jsem si připravil takovou demonstraci. Ne, to ještě nemám.
No, no, demonstrace je tady u těch součástek. Vzal jsem si tady pár zdrojů. Tohle to je lumitka, která má příkon asi 7,5 W. A podařilo se mi najít v mých zásobách žárovku, která má 7,5 W. To jako běžně nekoupíte, ale ta má taky 7,5 W. Takže příkon těchto součástek je stejný. Dají se dělat jednoduché pokusy tím, že si dáte měřit spotřeby a můžete měřit, jaký příkon ta součástka má. A dá se potom luxmetrem měřit, což teda zjistil jsem, že tady je okolního světla mnohem víc, než bych naměřil tím luxmetrem od té lumitky. Ale když měříte vlastně osvětlení ve vzdálenosti 1 metr a budete předpokládat, že řekněme, je rozložené v prostorovém úhlu poloviny, tedy 2π, tak vlastně z toho můžete vypočítat přibližně, kolik má lumenů na watt ta součást. Takže jsem se pokusil to vypočítat tady pro několik těch zdrojů. A ještě tady mám tento, z nich nejlepší byla tato retro lumitka, která vypadá jako žárovka. Nevím, jak do toho ty čipy dostávají, ale má vlastně vlákna, můžete se, nevím, jestli to je vidět, přesvědčit, že je to luminofor, tím, že na něj ultrafialovým světlem zasvítíme. A ta z nich má tedy nejlepší světelnou účinnost. Má příkon, má mít, naměřil jsem 5,7 W. A protože to není matné, tak se to bude těžko porovnávat asi, ale nevypadá to tak na první pohled, tahle teda má 7,5 W, takže. No, tady jsem své měření zanesl do tabulky. Tady měl jsem, to je ta slabá žárovka 60 W, která má přibližně stejný, jak jsem měřil tu teplotu, tak to byla ona. No a ta světelná účinnost mi vyšla tedy u té malinké žárovky 2 lumeny na watt, u té 60ky 7,5 lumenu na watt. U zářivky takové kompaktní, prostě malé 8W, mě vyšlo necelých 50 lumenů na watt, a tedy, ne, 33. A lumitka, tahle ta nominálně 8 W, ale 7,6 W naměřených, měla ku podivu o něco méně než 50 lumenů na watt, takže nedosahuje těch kýžených 100 lumenů na watt. A tahle ta retro má 82 lumenů na watt, takže dá se říct, že většina těch lumidek, které se teď běžně prodávají, ještě nedosahuje těch 100 lumenů na watt, takže samozřejmě investice do nich si musí každý spočítat, vlastně, jestli se mu to vyplatí, protože pokud ji dáte do sklepa, kde svítíte jednou za měsíc, tak to asi smysl nemá, že? Ano, a tohle je tedy ukázka technologie, protože je to sandwichová technologie, tak jsem použil sandwichovou technologii. Vzal jsem substrát takového rozměru, ty safíry jsou asi 15 cm, takže to i celkem odpovídá. Nařezal jsem substráty na plátky a pak se tedy nanáší jednotlivé vrstvy. Ta epitaxie, nebo epitaxe správně, vlastně probíhá z chemických složek, tedy i ten kov se musí nějak převést do plynné složky. A pak v tom reaktoru přichází na ten povrch, který je zahřátý, tam chemicky reaguje a vytvoří tu vrstvu na povrchu. Takže tohle je, řekněme, smáčecí vrstva, nebo jak se říká, nárazníková, ta tenká první vrstva. Pak je první typ polovodiče, pak je ta bariéra mezi, tedy ten menší, druhý typ s druhým dopováním. Pak se tam musí tedy litograficky udělat pro kontakty ty místa, na ty dolní kontakty. To už je technologicky náročnější, tedy jako. Pak se tam nanesou ty kovové místa, kde budou kontakty. A no, pak se to nařeže. Tady moje technologie selhala teda dost. Jako. Pak se okontaktují jednotlivé čipy a testují se a zapouzdří se a víte.
Tak to je celá jednoduchá technologie, že. Ještě pár obrázků mám, tedy s tou životností, jestli to je skutečně pravda, ty desítky tisíc hodin, tak podle studie, kterou jsem tady využil amerického ministerstva energetiky, tak doba provozu tady je v tisících hodin, takže vidíte tady, máme pravděpodobnost poruchy, tedy nahoře je 100%, a tady máme 50 tisíc hodin, 60 tisíc, takže jim vyšlo, že celá ta lumitka dohromady má něco kolem, kolik to je, 52 tisíc hodin, průměrně asi jich měřili velké množství. A hlavním důvodem té poruchy je napájecí zdroj. Ty vlastní luminescenční diody vydrží déle, to je ta červená křivka, kdežto ten zdroj, jak často víme, že třeba u kompaktních záživek většinou odejde ten zdroj a nenastartuje už ta kompaktní záživka, tak bohužel lumitky, jako protože je chceme dávat na těch 230 V střídavých, tak musí mít taky zdroj, který je ošizený. Samozřejmě, když si představíte, kam dali tady v té lumitce vlastně ten zdroj. Jo? Když se podívá tam dolů, tam něco malého zeleného tam je, ale jak to dělají, to já to tady nevím. Ale když budete měřit tady pomocí diody třeba osciloskopu, jak stejnosměrné to napětí je, tak kmitá. Samozřejmě není to stabilizované. Čili z tohohle mi plyne, že vlastně by bylo lepší mít externí zdroj, který když odejde, tak ho vyměním a budu mít tu lumitku dál, že jo. Ale bohužel se snažíme využívat ty svítidla, které máme, jenom přešroubovat ty součástky a to činí jisté problémy. No a to je ještě jiné vyjádření, tedy poruch. Takže napájecí zdroj více než 50%, tady řídící obvod taky něco. Vlastní čipy jenom 10% poruchovosti a pouzdro, nevím, co s tím dělali, ale asi třetina poruch byla z toho pouzdra. No, tak jsem, když jsem si ty přednášky připravoval, tak jsem si říkal, jak teda se to asi bude vyvíjet, ta budoucnost osvětlovací techniky, tak jsem si říkal, že dobré by bylo tedy oddělit ten napájecí zdroj a vlastní zdroj, jak to je třeba u LED pásků, které jsou jako úžasné. Myslím si, že není vůbec třeba dodržovat tvary, které tady máme 100 let a je možné vyrobit úplně jiné tvary těch osvětlovacích zdrojů se vlastním zdrojem. Potom samozřejmě by se dalo uvažovat o nějakém malém rozvodu stejnosměrného napětí s dobrým zdrojem, ale jak víte, útlum stejnosměrného napětí je velký, takže bohužel jako větším rozsahu by to asi nešlo. Nakonec většinu spotřebičů, který teď máme doma, jsou stejnosměrný, že? Kromě nějakých ledniček, praček, tak vlastně počítače, všechno tady, to televize, mají u sebe ten zdroj, který dělá stejnosměrné napětí. A samozřejmě důležité bude co nejvíc spojovat ty světelné zdroje s ovládacími obvody, jak už existují takové návrhy, máte v místnosti různé stmívače, detektory přítomnosti osob, takže vlastně je možný udělat inteligentní osvětlení, který bude svítit jenom, když to bude potřeba. Jenom tímhletím způsobem se údajně dá ušetřit asi polovina spotřebované energie minimálně. Tady to je tedy obrázek světelného znečištění, to všichni, zejména astronomové, se o to zajímaví. Tohle to je pouliční osvětlení, které jsem vyfotil zde v Hradci Králové, blízko nádraží. Někdy před rokem nebo dvěma bylo instalované. Čili jsou města, kde testují inteligentní osvětlení, které dokáže sledovat pohybující se objekt, tak svítí skutečně nebo stmavuje, zesvětluje podle toho, jak je třeba. Vlastně není třeba svítit
celou noc pořád stejně, že? A tady jsem zjistil, Hradec Králové, taky progresivní město, testuje na Pospíšilově třídě. Já jsem Hradečák, takže občas čtu zdejší noviny. Testují tedy, dostali od firmy Elkov zapůjčené vlastně osvětlení a testují na řidičích a na lidech, kteří se můžou vyjádřit k tomu, jestli se jim to líbí nebo nelíbí. A pak se tedy město rozhodne, ty světla má jenom zapůjčené. A důležité, jak jsem trochu nastínil, je, že jsou oblasti na světě, údajně asi 1,5 miliardy lidí nemá přístup k elektrické síti. A pro ně osvětlení dosud, převládající osvětlení byly petrolejky. Takže oni třeba v těch vysokých horách nosili kanistry petroleje a ono je to zdravotně závadné, že v těch chatrčích uzavřených může to způsobit požár. Takže existuje nadace, různé nadace, a tohle je třeba nadace Light Up the World, jak osvětlete svět, které vyvinuli vlastně takové autonomní osvětlovací systémy založené na solárních panelech, baterii a těch lumitkách, jako tady, které za nějakou nízkou cenu do těch oblastí dodávají a ty lidé věří se, že jim to pomůže třeba, aby se děti mohly lépe učit. No, malá zajímavost, jenom zmíním zpátky ty diody. Samozřejmě aplikace světelných diod laserových byla především přenosu a záznamu dat, takže tady třeba je fotografie CDčka. A je zajímavé, že víc než polovina prodaných laserů jako světový trh jsou diodové lasery. Jsou velmi důležité. A nedávno se objevilo vlastně otázka laserového osvětlování. Existují podobně jako lumitky, tak zdroje založené na laserech. Samozřejmě laser má výhody a nevýhody a nevýhodou pro lidské oko asi může být, že je tedy koherentní a dělá takové ty různé interference a koherentní zrnění. Nicméně má velkou výhodu v tom, že to může být velmi malý a jasný zdroj a optické systémy tím lépe zobrazují, čím menší máte zdroj, že ten většinou optické vady jsou co nejmenší. Takže existují zatím světlometly pro luxusní automobily založené na laserových diodách a také se používají v projektorech v kinech, kde vlastně je ta luminescenční destička, na ní svítí několik laserů modrých. A takže je to velmi jasný malý zdroj, který se potom třeba v té parabole dá lépe zobrazovat. Takže tvrdí, že dosvítí dvakrát dále než běžný reflektor. Tak. Čili končím, ano. Tady jsem chtěl jenom ještě před posledním obrázkem říct, že tedy luminescence je to, čím se zabýváme, ne až tolik přímo diody, ale luminescence, takže jsme loni vydali takovou knížku o luminescence, kde je i ten příběh Nakamury, kde jsem na konci napsal, že možná dostane Nobelovu cenu, on ji dostal asi za 3 měsíce, co ta knížka vyšla. Tak jsme také připravili pro letošní rok světla výstavu o luminescenci, kde tady jsou všechny druhy luminescence, chemie, luminescence, bio a tak. Stejně jako v té knize, a ta výstava je putovní, tedy teď je v Liberci a půjde na Ikvelandy. V principu je možné ji zapůjčit, ale je možné také poslat k vytištění ty podklady, kdybyste měli zájem. Inzeroval jsem to na stránce Jednoty, takže tam můžete nějaké informace najít. A tak vám děkuji za pozornost a věřím, že studené světlo má budoucnost. Takže děkujeme. Tlačí nás čas, takže pokud je jeden dotaz. Ano, Zdeněk Polák, ano. Jak je to s účinností té
znamená, když na ně dopadá nějaké množství toho modrého světla, tak když vezmu s časem, jak klesá ta účinnost produkce toho bílého spektra? Jsou takové studie, záleží na teplotě, nakolik se zahřívá, tedy ta degradace hodně záleží taky, jak se zahřívá ten, jak dobře je chlazení součást té lumitky udělané. Je to, myslím, za dobu životnosti té lumitky asi 20% to ztratí. Ale to je po těch desítkách tisíc hodin teda, no.